přivítal v novém slušném shopu. Tak já doufám, že tam tady bude líbit. Čeká nás nový program. Petane! Připravili! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Já myslím, že to je super, můžou se tady všichni scházet a jojovat a ani nemusí jojovat, prostě se sejdou do slušného a pak jdou poflej do parku nebo prostě cokoliv. Ten, co byl předtím, byl strašně malý a tady ten je obrovský. Žádná pecka to teda, nečekal jsem to teda. Je to na novější úrovni a máme se kde scházet, takže super. Větší prostor na jojování, super záchod. Myslím, že je to super pro začínající jojery, protože se tady můžou sejít, naučit se nové triky, poznat nové kamarády a začlenit se do komunity. Nejvíce tam mi tady asi líbí celkově ta stěna s těma jojama a potom ten program doprovodný. Nejvíc mě ohromila ta zeď vintage jojí, ta se mi líbí prostě strašně moc, tolik vzpomínek prostě v jedné zdi, to fakt hustý. Za 2 minuty začínají battle uvnitř. To tady vznikalo? Dlouho. Řekli jsme si, že chceme, aby ten shop fakt za něco stál a aby byl dobrý, takže jsme to odsunuli a dali si fakt záležet, proto to trvalo tak dlouho. Pro mě bylo náročný jakoby držet pořád ten starý shop v chodu, s tím pomáhali kluci, ale zároveň distribuci, prostě aby ten obchod nebo ta firma pořád běžela. A naštěstí tady byl Kuba, který je největší kutil světa, takže ten to prostě všechno šéfil a já jsem mu jenom pomáhal s nějakými věcmi, když potřeboval. Všechny štuky byly dost náročné a tyhle skvěry, na kterých právě stojíme, tak se nezdála, ale jaké nám dali zabrat. A tahle ta polička, do které se vyjde 1057 jojí, tak ona možná vypadá jednoduše, ale udělat každý ten stojánek a každý to políčko taky chvilku zabralo. No. Mysleli jsme si, že nám to zabere tak 2 dny a nakonec toho byly 2 týdny. No já mám tady to jo, ale tady to je zrovna v dobrém stavu. Já mám takový špatný stav a tohle je fakt dobrý. Já se zeptám ještě jednou, Ondřej, co zaujalo tebe nejvíc? Tady tenhle byst, tenhle vymoudovaný, úplně jojo, který se vymyká všem ostatním. Tak co to je? To je, vidíš, jak je to podepsaný? To podepsal nějaký frajer. To je podepsaný nějaký frajer.